Tak to, Kike, kde jsme? Prdeli jsme. V Rumunsku, někde v horách. Úskal. Úskal. To úskalí. Úskalí, no. Co se takhle? Maturant ze zeměpisu, vidíte ho? Tohle se poznám maturant ze zeměpisu. A mám mapu a kompas, já mám GPS. Majťák. Tak, první den odpoledne, kolik jsme, 700, 800, asi 700. A tam někam jdem. A to je všechno, a Marťa nám utekla nahoru, tady mám ještě jednu Marťu. Tady mám ještě jednu, tady je další Marťa. Já vám bude tvrdit, že se jmenuje Zuzka, ale je to taky Martina vlastně. Ale kde máme tu, Marťa šla někam tam. Je tamhle na skále.